a mám rozběh 23 na trati a to je Viktor Fribert a Tomáš Sirotek. Je to tak, jak říkáš, Radku, Viktor Fribert za SDH Novosedly a Tomáš Sirotek za SDH Doubek. Tak Tomáš Sirotek se do toho krásně opřel a už jde na disciplínu roztažení zavodněného vedení, kdy musí prolítnout těmi lítačkami, sestřelit terč. A šlape po červeném koborci s figurínou naprosto výborně. Což může být motivace i pro kolegu v modré dráze, kterým je Viktor Fribert. Že bychom měli poprvé po 2 minuty? Jo. Výborně.